Už v 12 a nějako se nám povedlo, teda tady Šimonovi se povedlo bugnout. Počkat, tak. Či ale, když to normálně v C-čku není, ne? Je to v C-čku. No ale to je normálně. Ale takhle, ne, takhle normálně to není. Užovka 12 zachraňuje ve first personu. A to bez módu. První díl, protože tam to byl uvítací, tak to je první díl Užovky 12. A tady honí jednoho padoucha jménem Stráže. Nebo Strže. Stráže. Vždycky každý, když někoho přijedeš, křičí. Serže, pojď mě pomoct! A dohonil, takže teďka honí padoucha Serže. A dozvíte se dál, co bude už za malou chvíli. Wow. Kurva! Nějako nám trefil a granátem a otočilo se nám auto. Kurva. My to asi nepřeklopíme. Pojď nám pomoct, hejsku. Tohle je atentát a půjčuju si vaše auto. Tady taky půjde first person. Nejde. Ne. A ty jsi to zkoušel už i předtím, než to bylo kvůli? Ne. Zkoušel. Tak to třeba to auto má. Ale teďka už ho v kanonáci ukradla auto a někde na pobřeží by tady měl být ten hejsek. Kde asi je? Tak to já fakt nevím. Musíme ho najít. A znovu v akci už našli stopu nějakou, ale teďka ho zase strašně vykolejil. Asi ujel tramvají, sleduj tramvaj, Bene. Dobře. Neboli samé, ne, nazdar Tomi. Tome, sleduj tramvaj, tady je Paulí. Tramvaj zastavila, asi o nás ví ten hejsek. No tak musíme stoupit. Vystoupíme a rychle do ní... Ho nastoupíme. Oh, on vyšel už! On vyšel a ta tramvaj hned odjela. On musel nastoupit do nějakého auta a odjet. Tak ale to je teda... To nerozdejchávám takovýhle šok. To, no tak asi pojede tady. Takovýhle vzrat úplně děje. Ty nějaký hitmany. No, ale takhle ten hejsek nevypadal, ten měl takový bílý sako. Kde jsou to hitmani? Oni nás přijeli zabít. Ale my se jen tak nedáme, jsme přece Užovka 12. Ještě že jsem Paulí, jsem Tomiho našel tam ležet, dozabíjel jsem ty hitmany a rychle ho odvez do nemocnice a tady zase vedle Tomi ho už jedu, ty ogo, Tomi, ještě že jsi to přežil, to bylo jen tak jsem tě stihl odvíz do nemocnice, Tomi. Jo, vím, kur... jak to řídíš, ty magore? No ty řídíš. Já? Proč já řídím, když jsem zraněnej, ty blbče? Já neumím řídit. Já tady hledám podezřelý. A tenhle je podezřelý takhle v silnici. A byl v bílém saku. Nebo v takovém jako do růžova možná i trošku. Já jsem... Paulí, proč jsi mě nechal řídit? Konec. Nenašli jsme ho, budeme pátrat dál! Užovka 12, konec.